Dobré dopoledne, pánové. Vítejte na předsezónní tiskové konferenci FC Slovan Liberec. Já zde vítám ředitele klubu inženýra Libora Kleibla, trenéra našeho A týmu Žolta Horňáka a kapitána A týmu Radima Brajteho. Na úvod, než přejdeme k vašim dotazům, tak odhalíme tady naše nové dresy pro nový rok. Já poprosím Radima a pana ředitele, aby sundali vlajky z našich dresů. A řeknu k ním jen pár slov. Zatímco v loňské sezóně jsme měli výroční logo na dresech, teď se vracíme ke standardnímu logu. Nové dresy v bílé a v černé variantě budou naši fotbalisté používat při jarních zápasech. Obsahují i několik nových detailů, nová čísla, nové jmenovky a třetí sada modrá přibude ještě v průběhu letošního roku. Já děkuji za pozornost a teď už předám slovo asi nejdříve panu ředitelovi a pak poprosím trenéra a pak už přijde prostor pro vaše dotazy. Takže dobrý den, já řeknu dámy a pánové, protože přes ty reflektory vidím dvě dámy, takže musím to Mika opravit trošku. Takže já vás taky vítám na naší tiskovce, jsme tak ve stínu dnešní valné hromady fotbalové asociace České republiky, ale to se nedá nic dělat, termíny se nevybíráme, museli jsme do toho tak, jak nám to vyhovuje. Takže já úvodem vždycky jsem hovořil o nějakých změnách, co se děli na stadionu, ale tentokrát ta zimní přestávka byla tak krátká, že snad k žádným změnám, kromě toho, že jsme o rok starší, ani dojít nemohlo. Na hřišti jste si všimli, že tam máme natažený bílý plachty, to jsou v podstatě opatření, které začínáme dělat vzhledem k tomu, že hráme v prosinci déle a v únoru začínáme dříve, tak tu nejhůř exponovanou část trávníku se snažíme chránit nějakým způsobem, takže věřím, že nám tohle to pomůže. A v plánu máme v podstatě do budoucna zakrytý celý hřiště, jestli se nám to povede ještě letos, nevím, protože je to úzký sortiment a tohle zboží se těžko schání, ale to vás asi moc nezajímá, protože vám jedno, kolik je v Liberci sněhu, chcete, aby se hrál fotbal, a my taky. Takže k těm změnám v hráčském kádru, všichni jste jistě postřehli, že nás opustili Miran Kerber, Venca Hladký, Ševčík, Radek Walter zůstal v Příbrami, hostování se změnilo v přestup, no a v neposlední řadě angažmá hledáme pro Elvise Mašíkeho. Proti tomu máme příchody, zatím jsou tady čtyři, to znamená Libor Kozák, z juniorky přišel Olivier Wiegen místo Venci Hladkýho do brány, Ondra Lehocký, Oskar, jeho hostování už definitivně přeměno přestup, to znamená Oskar už je hráčem Slovanu Liberec. No a ještě jedno okýnko tam máme otevřený, chtěli jsme představit jednoho hráče, ale ty jednání nejsou jednoduchý, trošku se vlečou, takže musíte si chvilku počkat, to si necháme až na pozdější období, až se tohle to všechno povede. A jinak jsem připraven odpovídat na vaše dotazy. Takže, trenére, můžete pokračovat klidně. Tak nevím, co bych dodal. Samozřejmě, ta příprava byla krátká a skutečně celé mužstvo se vzorně připravovalo. Zatím nás nějak, musím zaklopat, obcházeli zranění, takže až nějaké drobnosti, nějaké črevné výrozy a nějaký narazený palec. Mužstvo celkom slušně zvládlo celou zimnou přípravu, je připravené naskočit a zabojovat o předné příčky, hlavně o tu první šestku, co by jsme si všichni želali. Doufáme, že to kvalitativně a výkonnostně to potvrdíme a teda hlavně tie moje slova a naše želanie, lebo to je spoločné želanie pobiť sa o pohare. Samozrejme, ešte v hre je MOL Cup, sme si toho vedomi, aj keď máme ťažkého supera, myslím, že je aj Baník hrateľný, takže mužstvo je odhodlané, je doplnené tak, ako sme si to predstavovali, že citom, nie na objem, ale na kvalitu, príchodom Libora Kozáka sa to potvrdzuje. To, čo pán riaditeľ Kleibl spomínal, to meno ešte nejak, bohužiaľ, nechcem to otvárať, ale je to zase to, čo sme sa bavili, kvalitná náhrada za Petra Ševčíka, je to proces riešenia, takže že toto je to, čo som ja si predstavoval po poslednom zápase prosinci Bohemke, čo sme avizovali, že chceme ísť do kvality. Musím zase ale vydvihnúť z vlastnej liahne Ondra Lehockého, ktorý nás milo, alebo respektíve mňa veľmi milo prekvapil a Kulťuka na dokonca do základu A mužstva a je to milé a
refresh, prekvapenie pre mňa. Skutočne je to kvalitný hráč, ktorý blízku dobu možno, že vážne zaklope na dvere Ačka, ale hlavne, hovorím, zasahuje do základu A mužstva. Takže pre mňa to je bolo veľkým a príjemným prekvapením a ukazuje sa dobrá práca takisto s Rybeleckou mládežou. Takže ja len na úvod asi toľko k tomu tým plánom alebo to, čo sme absolvovali. A já ještě, než přejdeme k vašim dotazům, tak poprosím o pár slov i kapitána týmu Radima Brejteho k přípravě a k odhodlání do jarní části sezóny. Dobrý den. Já nevím, co bych tomu dodal, už tady toho bylo řečený hodně, ale kde bylo zazněno, ta příprava nebyla dlouhá, ale myslím si, že nějakou práci jsme udělali a věříme, že do té ligy v sobotu odstartujeme třeba bodama a pak už budeme pokračovat na nějaký vítězný vlně, což chceme všichni a hlavně chceme všichni zabavovat ty poháry, jak tady zaznělo. To je asi tak všechno, co bych to uměl. Já děkuji všem řečníkům a teď už přichází prostor pro vaše dotazy. Poprosíme jako obvykle na mikrofon. Mikrofon je tady, tak já bych když na pana ředitele možná našel ještě otázku. Jaká byla podle země představa té hodině kádru a jestli se podařilo naplnit to, co jste si oba přáli? A další otázky, jak těžký bylo získat právě pro zákaz? Ještě jednou ten první část, jak? Jaký byly představy o tom, že by ten kádr pro to jaro měl vypadat a jak se to podařilo? Jo, takhle. Tak v minulosti víte, že ta obměna byla daleko větší. Teď v podstatě z toho základního kádru odešel Milan Krvr, který ale nehrál všechno, Venca Hladký, který v závěru podzimu nebyl jedničkou, ale odešel nám ten pilíř z toho středu hřiště Petr Ševčík. To znamená, o té náhradě tady mluvil trenér, a představa byla, naše priorita byl Hrod, a to tady je, jo. A priorita číslo dvě, právě ten motor, to srdce, ty zálohy, Petr Ševčík, a na tom pracujeme. No samozřejmě, potvrzujem slova. To, že Kozák tu je, to je zase určitě pro nás to bylo velká věc, že Libor si vybral nás, moc si vážíme, já se už opakujem to, že to, čo mi na úvode nejakých našich tých komunikácií dal slovo, že chce hrať a ja v podstate Kozák, to je podľa mňa jedno kvalitné meno českého fotbalu, ktorý má ešte budúcnosť pred sebou a myslím si, že tak ako v klubovom fotbale, tak aj na reprezentačnej úrovni, tak ako by som povedal, že aj u nás ďalší hráči majú na to, aby sa dostali do reprezentácie, tak ten Libor predstavuje nejakú kvalitu, ktorá sa nám podarila dotiahnuť. Bolo to veľmi ťažké, lebo viete dobre, že tak ako Jablonec, tak ako Ostrava a ďalšie kluby mali obrovský zájem o to, aby Kozák bol práve u nich a som rád, že Libor si nedával len podmienky finančné, ale išlo mu o to, aby hral a som rád, že držal chlapské slovo a končil v Liberci a dúfam, že tak ako my mu pomôžeme vrátiť sa naspäť tak, či do reprezentácie alebo na tú jeho kvalitatívnu úroveň vďaka ostatným spoluhráčom, tak takisto aj on nám pomôže svojimi brankami alebo gólmi. Tady ešte nezaznelo o cíle pro to jaro, tak je tam niečo konkrétneho na tebe i asi na Radima sa zeptat? Cílech? Tu sú cíle jasné, vždycky sú tie najvyššie. To, že Liberec je zvyknutý hrať poháre, tak o tom sa nikto nejak verejne bojí sa rozprávať, ja sa toho nebojím, či sú tlaky alebo nie sú, samozrejme všade sú a bez toho by sme nevedeli pracovať. Chceli by sme dosiahnuť minimálne poharové umiestnenia, takže dostať sa ideálne bolo do tej prvej šesky. Áno, z tej stredovej formácie sa dá tiež dostať do pohára, máme tu MOL Cup, takže ja ako za seba a za moje mužstvo alebo za celé mužstvo Slovan Liberec môžem povedať, že máme jednotný plán a cieľ, že zabojovať o tie európske poháre. Tak a už bych se asi jenom opakoval tady, co řekl trenér, jako všichni chceme tu Evropu hrát, prostě je to pro ten klub, pro ty diváky zase něco jiného a myslím si, že ta naše hra, co jsme předváděli, má na to určitě, aby jsme se dostali do těch pohárů. Jak všichni víme, nás trápila koncovka, takže doufám, že se to na hře teďka zvedne a konečně to prolomíme, nějaký to trápení. Další dotazy? Ještě chvilku, nemusíte se ostýchat. Tak já bych chtěl dvě
případu Mašíka, který se vyvinul poněkud zvláště, a potom, jestli byste mohli nějak specifikovat tu náhradu za Petra Ševčíka, v jaké je to fázi a vlastně do startu ligy zbývá už jenom několik dní, tak vlastně co bychom měli očekávat, kdyby se měla dostat. Otázka na... Na trenéra a na vedúceho. Dobre, takže, čo sa týka Mašíkeho, viete dobre, že to je problematický charakter a není s ním jednoduchá práca. A určite čakali sme od neho viacej a prosinci sme sa rozhodli, že ho budeme angažovať, ale pustíme ho na hosťovanie, aby sa nám rozohral, nie na prestup, ale na hosťovanie, aby sa rozohral možno v nižších súťažach, ako mysleli sme druhú ligu. To, čo sa stalo, to všetkým je verejne známe. Bohužiaľ, Elvis musí sám, má svoje kvality, ale musí sám sa uvedomiť, čo chce a kde sa nachádza. Nachádza sa Slovania Liberec, bude sa pripravovať ďalej s juniorkou a možno, že dostane ďalšiu šancu do života ukázať, že je dobrým fotbalistom. Ale tých šancí možno, že nebude mať 10 a možno, že bude mať len poslednú. My tú šancu mu chceme dať, pretože nie sme týrani, alebo človeka sme donesli pred pol rokom, ktorý sa nechytil v ámústve. To, že jeho súkromie je momentálne také, aké je, je to na ňom, aby zapracoval, dali sme mu šancu pracovať v juniorke, možno, že budú nejaké ponuky na ňo, chceme ho dať ďalej na hosťovanie, aby hlavne hral, aby bol prospešný do budúcna pre nás. Keď sa napraví, keď nie, je to jeho problém, fotbalový život ide ďalej v Liberci, tak ako aj vo svete, v Európe, alebo aj u nás takisto v meste. To bola jedna otázka odpovedaná, myslím, že dostatočne. Druhá, áno, avizovali sme prosinci dve zmeny. Hrotový a nahradiť playmakera. Ten playmaker, mohol by som vám povedať dve mená, ktoré sú úplne na 99,9% dotiahnutých. Sú to hráči na úrovni reprezentácie, jak som to už spomínal v jedných médiách českých. Chceli sme to nahradiť toho Peťa kvalitou, takže počítajte s tým, že keď sa nám to podarí, a ja dúfam, ja už na to čakám, mňa to tu trhá pod stolom, že poviem, mám tie mená, ale mám to zakazané, sme cenzurovaní, takže nemôžem. Ale keď ma počkáte a zaplatíte mi panáka, tak vám to poviem. Ale nie, srandujem. Srandujem. Teraz určite áno, máme prísľub aj od vedenia klubu a sami sme to, čo sme si povedali prosinci, že chceme radšej kvalitu ako kvantitu, takže jeden ten Kozák a druhý, možno jeden alebo dokonca dvaja, ale budem rád, keď jeden hráč sa nám podarí z toho, ale je to z kvalitného športového prostredia a sú to hráči na úrovni reprezentácií svojej krajiny. Takže poprosím vás, dajte nám trošku času, aj keď mňa ten čas tlačí, pretože už som si myslel, že dneska vám to meno konkrétne, alebo mená predstavíme, ale bohužiaľ tým, že sú tí hráči viazaní svojimi klubmi a ide o popredné európske kluby, není to také jednoduché, že ten hráč, alebo hráči sú, není bez zmluv. Takže pracuje sa to teraz na úrovni klub Slovan Liberec a klub, ktorí majú práva alebo vlastnia tých hráčov. Takže dajte nám ešte pár dní a ja dúfam, že vám poviem radosnú správu. Hovorím, mňa to cuká tu pod stolom, ale dúfam, že to bude. A ja vám zavolám potom a radosnú správu vám oznámim. Ještě nějaký další dotaz? A Hinek nič? Hinek, vy se nechcete nic zeptat? Hinek, vy tady chrápete jenom? Se usmívá svým notebooku. Trenere, chtěl jsem říct, že teda ještě 5 minut počkáme, až nám to řekneš, jo? Ale to asi se nepočkáme. Jenom se zeptám, je to taková nová strategie klubová, protože poslední letech především mladí hráči sem přicházeli a teď vlastně zkušenost. Jo? Samozřejmě Libor Kozák, o tom se nemusíme bavit, teď mluvíte i o dalším hráči, takže Ja bych řekl, že asi to je mix takto. Kozák vyšiel tak, že bola v ponuke, alebo bola taká možnosť Libora angažovať, aj keď je starší hráč, ale je skúsený. A myslím si, že 29 rokov, že Raďo není moc starý na hráča, že není to na zahodenie a naopak, že to je ideálny vek pro mne. Samozrejme, tá filozofia tu bola taká, že vždycky angažovať čím mladších hráčov, aby to bolo prospešné pre ďalší predaj a do budúcna, alebo výchovu a zápätí predaj. Ale myslím si, že kto by dneska len blbec by nezobral Kozáka, pretože vieme, že má svoje kvality a to potrebuje len nakopnúť, a aby sa ukázal. A filozofia sa nejak nemenila, pretože dotiahli sme, ale trošku sme sa menili v tom, že viac priestoru chceme dať hráčov a odchovancom.
tak jak to bylo příchodem Vrabca, Gembického a Lehockého, no, hovorím vám, podarilo se nám zabudovat Lehockého velmi vážně do toho kolektivu. Takže myslím si, že nějak jsme to nezmenili, ale akurát, co jsme si povedali prosinci, že tentokrát nebudeme to lovit na objem, ale na kvalitu. Takže toho by sme sa chceli držať tým, že ten priemer alebo na výchovu sme vyťahli z juniorky hráčov a nekúpili sme ich z druhých líg alebo a tak ďalej, ale snažíme sa s vlastnou liahňou pracovať a tú kvalitu teda v podobe Libora Kozáka a dúfam, že toho ďalšieho hráča, že dotiahneme. To bolo zase úmyslom toho, že aby títo dvaja kvalitní hráči pomohli našim ostatným mladým, pretože považujem naše mužstvo za veľmi mladé, takže sami potrebujeme nejakých lídrov alebo kvalitu a s tou kvalitným príchodom myslím, že zvýhneme aj našu kvalitu našich hráčov ešte. Tak ešte nejaký ďalší dotaz? Pokud ne, tak já jen ještě dokončím úvodní informaci k našim dresům. Samozřejmě jsou od společnosti Nike a našeho dodavatele Top 4 Football a ty bílé dresy budou už při sobotním zápase v prodeji ve fanshopu. Já vám všem děkuji za pozornost, děkuji trenérovi, panu ředitelovi i kapitánovi našeho týmu a po skončení tiskové konference budete mít možnost i vyspovídat další fotbalisty, které budete chtít. Děkujeme. Děkujeme pěkně.